dnes uvidíte. Já umřu. Zalítáme si s UAVčkem. A umřu zase. Po dlouhé pauze jsme zase s PMC kampaní. A už to říkám po třetí, už mě to fakt nebaví. Po třetí za tenhle den, celkem asi 7krát. Jo, no to možná víckrát, hele. No. Tak jo, jdem na to. Jej. Hej, já jsem se tentokrát dokonce spadnul se svojí M60. A mám TNTčko. Můžeš mi říct, co to tady lítá? To už je ten tvůj. Nějak teda bugli zvuky, protože mě to ten zvuk ukazovalo tamhle ze předu z východu. Oh hi. Gonna get me, bitch. Já tady jak to takom bráníme, tak já jsem těsně dezorientovaný tady v týmy si, přitom mám všechno v obráceně, víš co? Nevím. Ne, jakože jsme na druhé straně prostě, než jsem zvyklý, že z těch předchozích misí. Jo. Mám nechat ty vejít časky přijet až k nám? Ne, počkám, oni tady vystupujou. Jo. Udělej sebevražedný nálet. Ano, to koukám. Já bych do nich narazil jako s tím UAVčkem, víš co, klidně, ale... Koukám. Pickup, teda SUVčko jako Black Betty je zrušená, ale jenom kola a skla, takže minigun by ještě byl použitelný. No, byl, ale hold není. To je už dávno zničený a ono to už dávno má zase buhle, já si jdu pro Metis. Tak, takže vždycky se jim tak rychle. Protože hodně málo vydrží. To je hustý, jak je tady na tom notebooku ta fotka, víš co, z toho. Proboha, co to máme ty sakra za optiku, já to mám nějaký oranžový v tom. Ale už. Jo, on má termovizi nějakou divnou. Nedáš mi, já to je tam, někdo mi tam leze, prosím. A malem si mu střelit tu raketu hlavu. Uhehehe. Bylo v ní 8 mužíků. Shit happens. Not for us, this time. No, ukládat. No, my si to můžeme použít proti těm autům, kolik Metis tady už není žádnej, tak můžeme použít proti letadlovky. No, jsem jim se taky zamířil na to. Podle mě to nezruší, ale každopádně je to donutí z toho vystoupit. A nevím, jestli, jak, než se ta raketa zažehne, jestli mi to nebuchne přímo pod obličem. To bych chtěl mít, víš co, jakoby je zaměřit a namířit ten raketomet vejš trochu. A nebo být tady nahoře, ale mít nějaký krytí. Tak já si jdu zjít taky svoje UAVčko. Nebyl to hezký kanál. Termovize. Mě štve, jak některým ukazuje samo ty cíle, to tam vyhledává na té optice. Ale už jsou pol... Počkej, to mi to ukazuje, že nějaký ty auta jsou nepřátelský naše. Tam je zrušený tank. No tak sem běž. Ale už nám jede s SPGčkem přímo z východu. Já mám ho spotnutýho na mapě. Už po tobě krkali. Já po nich taky. Nejméně ze 4 pozic. Já už jsem zrušil prvnímu... jednomu jsem zrušil střelce. Než mě zrušili letadílko. A blbý slunce. A tamhle vojenský... A kurce, než to zamíří. Vrla. Ono mu to
prolítlo mezi kolama. Enemy. To se děláte se. 200 meters. Přesně, nezničí to, ale donutí to vyskočit. Taky nechal, proč ten debil nemůže nést dvě rakety, jednu v raketometu a druhou někde schovanou. No co? Další auto. Jo, ty jsi dvojka? Jo. Jo, já jsem dvojka. Jede po silnici dolů. Jako... Já vím, já ho mám označený jako cíl. Jo. Ale to mi nějak nepomůže se trefit. Jsem proti letadlovku, to ti pomůže. Tak nevím, co jsem za cíl. Já jsem trojka, ale neoznačí mi to jako nezvýrazní mi to. To a já za cíl. Ty, který jenom stojí s tím RPGčkem. Jo, mám ho za cíl, něco tam za cíl mám. Wow! Co se, dostáváš to do nohou. No, tak. 1 o'clock, enemy, man. 200 meters. You took a bullet in a knee. Už to dlouho nebylo. Au, au. Ty taky někam. You don't say. Injured. Zihu to lítá, tam je kulomet, týpej s RPKčkem. Já pořád hledám ten debilní offroad. Wow. Oh. Odtáhni mě, hej. To jde? Ne, nemůžu, já můžu jenom první pomoc. Ulož to. Okay. První pomoc. Stane to neskropí 50. A ten offroad už se přibližuje. Já to bylo děsný, už to po nás tropí. To je PKčko. Ne, to bylo větší kalibr. Na jeho mám označený akorát ten SPGčko, ten offroad 50 kalibr měl úplně někam do prčic. Ale jsem podle mapy. Mě se děsně klepe teďkon. Tak ti je zraněný do rukou a seš jakože to ti... Sakra. Týpek s PKčkem tam je. Hezky, náboje, jo. No. Ale vidím nějakýho. A vidím i ten offroad s SPGčkem. Jo, tady jede jeden offroad. S tím M2. Tak, skrýmě. No, nějak po něm střelí a... kde? Au. 11 o'clock. Enemy man. 4. 10 o'clock. Enemy man. 4. Medic. Jsi v pořádku nebo se ležíš na zemi? V pohodě jako, ale... A tam jsou. Nemůžu mířit. Já se jdu vzít tu. Iglu? Wow. M8. Ty už jsou hodně blízko. Au. Oh. Fuck. Ležím. Kde? U auta. Já už si vidím. On už tam někdo jde. Já on už... A on už nějaký oživuje. Tak dobrý, tak to tak nemusíš. Taky že ne, já se běžel skovat za auto. Jau. Víš, oni jsou nesmrtelný. Co to bylo? Enemy, man, run. 200 meters. Něco bouchlo. Sakra, jak dlouho ještě musíme zadržovat? Já nevím, no asi to měl zmáky za 8 minut nebo kolik. Cover me, reloading. To asi nikoho netrefím. Mě raky ne. Já si to hraju na Call of Duty. To sice není nejlepší způsob jako to, no.
Počkej, on je tam někde. Hezky, už jsem zabil jednoho člověka. Já dva. A jako myslím... 10. Ale 8 z toho bylo v tom BTR-ku. 12 o'clock. Enemy. Medium range. Koho to trefilo? Je. Hele, já ho vidím, jenže nemůžu se na něj dostat. Jau! Ještě healuje. To vidí. No, no ten mužík si se spokojně zatím běží. Dva dokonce. Já vidím. To mě tam. Nepustí mě se schovat. Wow, tak ten tak je... Au. Trošku bouk mě... Nejdřív tam něco bouklo a pak mě to asi o 3 sekundy později odhodilo. Jau. To asi zase uložím, co? Ano. No sakra, já jsem si zapnul nokťák, jau. Jsi to pan asi falama. Já ukročím doleva, ty mi tam blezeš. Sorry, no, tak tě nevidím. To je mi jasný. Au. V pořádku? Já jsem se nakoukal, jestli tam... Já tam tady je zrovna. Jo, už jsem ho viděl. A oni... Gonna reload! Je. PKčko je hned zatím... Tak s PKčkem je hned zatím... No ale tam offroad hned zatím, keřem. Jaký keř? Tady, jak je před tebou teďko. Au, dostal jsem jí. Hej, už jede, už se blíží k nám, už se blíží k nám. A to má jen SPGčko. Aha, ty vole, že tam lezu. Dělej. Someone help me. Blí PKčka. A jeden už nám sem přímo nabíhá. No jeden. Jo, to... já tě to... to jsem byl já. Já vím. Já jsem se běžel schovat, protože on si vždycky s tím RPGčkem stoupne, víš co, nebo klekne, tak to... On hned tady zatím byl. Teda nevím, jestli jsem ho trefil, ale každopádně toho dotáh hodně šlo do toho, do keře. Juha, týpek s PKčkem si tam krásně kempí, ostřeluje nás. A ty boti vůbec nic nedělají, jenom se tady zvedá a léhá si. Tak co? No to ne, teď je tam plno kouřek, ne, jestli jsem ho trefil. Vypadá to, že ne. Reloading! Teď už jo. Na něj pálím úplně vším, to. Mě trošku dochází zásobníkem, tak tam, ale tam si myslím, že ještě nějaký jsem 16. One o'clock, enemy! Jsme neprustřelili jsme kalou, dutiáci. Ono mu tady kouká jenom hlava parchancovi. Já ještě že se vždycky lehneš takhle dobře, takže já jsem schovaný za tím Uralem. No. Já myslím, že už tě trefili zase. Tamhle je. Tamhle běží nějaký ze zadu. A my se teďka nezvede, jo? Neboj. Oni to po nás pálí ze všech směrů, jau. Bo ze všech směrů. Tamhle je. Když se koukneš na mapu, tak jo. Zase, ne. Oni nás obíhaj. Injured. Zkoukám, toto je suvačko. A trefil jsem ho. Ještě jeden tam je.
Už je po něm. Vámhle ještě jeden. Další? Ten byl můj. Great work, boys! Och jo! Yeah. A tady pořád přijíždí ten offroad s tím SPGčkem. Wow! Au. Čekaj, já musím nejdřív sundat toho debila. Jasně, já se počkám. A netrefil jsem ho raketou. A mám poslední zásobník. Tak k zadku toho auta se nedostanu. Wounded. Jo, přímá trefa. Oh, dobrý, čizuj zase. Jo, aspoň žališ za tím autem. No, on je tam další ten, totiž. Offroad. Jo, jenže ten má, myslím, že výlet i na mě. Ne, nemá dobrý. Já už nemám rakety. Tak aby si došel do Berniti, radši nebudu, jo, už ho vidím. Muhaha. Enemy, man, one shot, 200 meters. Unknown number of kill. Ano, kulometník, lehký kulometník. Tak to bylo hodně blízko teda. Máš ho? Jo, dostal jsem ho. Someone help me! Je v Rusku měli výprodej tu kulometu. Já jsem na... Kup si tři a dostaneš jeden zdarma. No, já jsem na to přišel, já se budu skovat za těma nesmrtelnýma. Genius. Tam neběhá. Reloading! Já využiju toho, že se přesunu a půjdu si pro... A půjdu si pro nějakou munici do auta. Wow. Enemy machine gunner. 12 o'clock. 100 meters. To je sice hezky, ale tam jsou jenom ty křoví a no, tamhle nějaký. Tam jsou dva dokonce. A už jsem ji zase dostal. je tam ještě nějaký auto? Auto myslím, že už ne. Super, vzal jsem si M60. Ještě granáty a kouřový. Jo, 4 granáty. Čekej, co, už ti dám někdo pomoct? Ne, ty mi máš jít pomoct. No, boj. Já mu si skoro vůbec nepojebu, já jsem podle mapy, jenže podle toho jsem je viděl, že tady běhají kolem do kaleťka. Já teď tady běží jeden k nám. No tak ho sundej. Aha, tam on. Takže paní střílí na mě. Ah, konečně. Ty ještě napil čaje asi. Jestli to tentokrát se ztratíš, tak se ti na PNCčka už vyseru. Hele, ale neletí ze spadné strany. On letí ze severozápadu, my se přijeli z východu. No hele, ale je 17:45, no měl se pravdu, zastavil se ještě na čaj o pátý, ty A kam ten kam letí pro boha ten magor? Víš, se vsadím, že všichni vojáci teďka se zmizeli. Nepřátelský, kromě těch mrtvých. Buď zmizeli, nebo se dali na útěk kvůli tomu vrtulníku, každopádně už po nás nic nestřílí. Kromě Dixna, která toho, Strangera. Kometní, bro! Daj! Exactly. This is no simple security contract. Once we get back to the Zargabad compound, that's me, I'm out. You think it's that serious, Poet? Is this thing gonna turn into some sort of flashpoint? Flashpoint. Have nothing to do with me. Oh, hi. Tak jo, koukneme na animaci a pak ukončíme video.
Je. Yeah. Čekám na server. Co to bude pěkný, jo. A je to raketa. Zase nějaký zalegovaný vrtulník. That's some serious landing skills. Good morning, gentlemen. I understood you've encountered several problems. Well done. Good job. That's putting it mildly, man. We're here to protect this team, not fight a bloody war. We've already lost good men. Nobody knows that better than me, poet. We're almost done here. The contract is almost complete. Tentokrát si sice slyším, co říkaj, ale furt se mi u nich nebojujeme o huby. Can't risk another air control problem. Team Shield will move in convoy with the investigators. Team Sword will provide protection from the ground. Team Spear will provide air cover. Should we expect trouble? Always, poet. The existence of these materials is bringing a lot of players out of the shadows. Yeah. Jej. Takže. Se uvidíme příštího videa. Čau. Já se to pokusím nestratit, protože tahle ta mise je opravdu asi na vzadku. Yeah. Uvidíme se příště. Čau. See ya later.